Тони Павлов, рок 3237. Z popelu, za zvuku výstřelu, já nemůžu dýchat, já chci dýchat, já nemůžu dýchat, já chci dýchat, věch radiace, věch radiace, věch radiace, věch radiace. Vzpomínám Natášu v druhé třídě. Ona nosila krásnou stuhu ve vlasech. A teď bude nejspíš mrtvá. A nebo zmutována. Wow, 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 wow.